Zombie apocalypse. V tomto videu si chci zaměřit na to, jestli už je Battlefield 4 po roce a něco od vydání kompletně opravený. Je jasný, že nebude opravený kompletně, asi nikdy. Ale tohle video jsem udělal hlavně proto, že jsem udělal čistou instalačku Windowsu. První hra, kterou jsem si stáhnul, byl samozřejmě Battlefield a hned, jak jsem ho zapnul, tak v první mapě, tak jsem měl strašně moc glitchů a bugů. Nevím proč, asi se ta hra nějak ještě nesedla. Tady můžete vidět jeden z nich, kdy jsem sejmul jednoho týpka, to byl dost pěkný shot, úplně normálně, no, pěkný prostě. Pak jsem šel, najednou se stalo tohle, chvilku, a pak boom, jsem zakopnul o nějakou asi tu hranu tam betonovou, nevím co to bylo, ale působí to dost zajímavě, řekl bych. Pak samozřejmě jsou tady věci, které se opravit nikdy nedají. A tím mluvím o inteligenci hráčů, protože v následujících záběrech tak uvidíte, že jsem prostě šel a najednou to do mě remnul prostě, remnula jeta, pak zase helikoptéra a nakonec jsem udělal Mario Jump přes helikoptéru. Jak se to stalo? Já nevím, ale myslím si, že logiku hledat týhle hře asi občas nejde. Ale chci vás ujistit, že se nejedná o žádný rent na tu hru, to bych si ani nedovolil, protože u té hry trávím vlastně nejlepší stat momenty, co to jde. Ale občas je to trošku přes čáru. To si děláš! Tohle video jsem vlastně chtěl udělat jenom kvůli novému renderu a taky protože tyhle záběry se staly jenom za jednu pouhou hodinu. Za hodinu se mi stalo tohleto všechno. Je to normální? Jo, je to normální a mně to přišlo strašně vtipný, takže tady máte záběry, nemáte zač. Uslyšíte mě u dalšího videa, kde se podíváme konečně na výbavu pro supporta. Zjistíš to prostě, já jenom si řeknu na hledka, než vy. Je to, běž. Dobrý, po něm. Zase by se na to. Tady jsou miny, nebo co ještě zpět, co to je? Nech to být, to na mě bouchne. Má to bouchne. Ne, raketa po nás letěla. Kurva, uvědomu, že už máme, já mám 10-1. Tady, nalevo. Kde? Tam. Nevidím. Zalez barák, pasi. Oh, za náma! No, nego. Ty vole, já jsem otočený úplně kam do ryci, jenom střílíš. Ty fičo. Tak vole, děj video, ne? Ale si prdel, hnusačko, hnusačko! To vidíš, jaká je pizda hnusná. Mini! Teď jsem byl asi v nějakých C4. A dobré Call Strike. Dobré.